České meziválečné drama. Oficiální divadlo. Režisérský typ divadla se nacházel v kamenných divadlech jako městské divadlo na Vinohradech, Národní divadlo v Praze a divadla v Brně, Ostravě, Olomouci, Plzni a dalších městech. Neoficiální lidové divadlo. Tento druh divadla se věnoval komediálním představením, zábavným scénám a kabaretům, jako například kabaret Červená sedma, který založil Jiří Červený v roce 1909 a fungoval až do roku 1922. Toto období bylo poznamenáno působením Eduarda Base a lidových komiků, jako byli Ferenc Futurista, Saša Rašilov nebo Vlasta Burian. Avantgardní divadlo Avantgardní divadla vznikala od poloviny 20. let a čerpala inspiraci z lidového humoru a zábavy, včetně cirkusů, kabaretů a filmu. Tyto divadla byla charakterizována tvořivostí a kontaktem s publikem a věnovala se aktualizaci her. Osvobozené divadlo Osvobozené divadlo bylo založeno v roce 1925 a oficiálně fungovalo od roku 1926. Tento směr byl ovlivněn dadaismem, futurismem a poetismem. Klíčovými osobnostmi byli Jindřich Honzl, Jiří Frejka a Emil František Burian. Začátky osvobozeného divadla byly spojeny s dadaistickým humorem, ale později se přesunuli k politické satyře, kritizující hospodářskou krizi, vzestup fašismu, korupci a nedostatky demokracie. Jiří Voskovec a Jan Verich se k divadlu přidali v roce 1927 a představili hru Vest Pokyt Reví, která zaznamenala velký úspěch. Divadlo provozovalo tzv. forbíny, improvizované scénky a mělo kontakt s publikem. Následovaly hry jako Smoking Revie nebo Ostrov Dynamit. V 30. letech se přesunuli od dadaistického humoru k politické satyře, která kritizovala hospodářskou krizi, vzestup fašismu, korupci a nedostatky demokracie. Spolupracovali s jazzovým skladatelem Jaroslavem Ješkem a vytvořili hry jako Cézar, Osel a Stín a Kat a Blázen. V roce 1934 se divadlo přejmenovalo na Spoutané divadlo. Divadlo D34 D41. Divadlo D34 vzniklo v roce 1934 díky Emilu Františku Burianovi a bylo uzavřeno Gestapem v roce 1941. To divadlo se věnovalo všem uměleckým složkám včetně hudby, tance, výtvarného umění a mimiky. Jednalo se o divadelní družstvo, ale ve skutečnosti bylo rozhodováno hlavně Burianem. Divadlo provozovalo adaptace klasických děl, dramatizace prózy a poezie a politickou satiru. Za okupace bylo uzavřeno kvůli svému protifašistickému postoji. Po roce 1948 se divadlo začalo věnovat silně prokomunistickým komunistickým hrám, jako byla pařeniště.